Kolektivní dům v Litvínově neboli Koldum je rozsáhlý obytný dům v severovýchodní části města Litvínov. Jedná se o významnou stavbu československé poválečné architektury, postavenou v letech 1948 až 1950. Jejími autory jsou Václav Hilský a Evžen Linhart. Dnes je dům technickou památkou a jako svébytný stavební druh je výsledkem práce levicově zaměřených architektů a společenské poptávky v první polovině 20. století. Je to utopická vize postavená na myšlence sociálního inženýrství, které usilovalo o přeměnu společnosti ke kolektivismu. Koldumu měly být soustředěny veškeré funkce, které člověk potřebuje k životu v jednom objektu. Součástí Koldumu tak mělo být nejen bydlení, ale i veškeré občanské vybavení, včetně školek, jídelen a volnočasových zařízení. Prvním Koldumem postaveným v Československu byl kolektivní dům ve Zlíně architekta Jiřího Boženilka. Koldum v Litvínově vznikl podle projektu, vybraného na základě architektonické soutěže proběhlé v roce 1947, ale dostavěn byl až v roce 1958. Původním záměrem bylo postavit takovýchto koldumů 7, vzhledem k finanční situaci, ale nebyly zbylé objekty nikdy realizovány. Koldum je slohově zařaditelný do přetrvávajícího předválečného funkcionalismu. Symetricky komponovaný dům sestává ze dvou zalomených 13 podlažních křídel, obsahujících byty a jednoho vloženého 7 podlažního, obsahujícího občanskou vybavenost, tedy jesle, mateřskou školku, prádelnu, společnou lednici, jídelnu a obchody. Obsahuje 3 typy bytů, mezonetové 3+1, 2+1 a garsoniéry. Celkem Koldum obsahuje 352 bytů pro 1400 zaměstnanců chemického kombinátu v Záluží u Mostu. Prakticky ještě před úplným dokončením domu se ukázala myšlenka Koldumu jako neuskutečnitelná. Koldum tak později fungoval a dodnes funguje vlastně jako běžný bytový dům s malometrážními byty. Problémem ale zůstává určitá nepřizpůsobitelnost domů pozdějším požadavkům na bydlení, což se projevuje třeba ve velikosti kuchyní, protože se předpokládalo s hromadným stravováním ve společné jídelně.